přibližně za 2-3 minuty dojde k pádu věže. A mě by zajímalo, jestli se to dalo tušit. Třeba už v tuto chvíli 2 minuty, minutu předtím, jestli by nějaké náznaky, kolapsy výtahových šachet nebo zvuky. Slyšeli jsme záznamy z toho policejního, z té helikoptéry, že říkají, že vidí už jakoby ty sloupy, říká se tomu buckling efekt, jo, že vlastně jakoby se vyosí. Toho si všiml už i ten pilot to policejního té helikoptéry. Takže jo, byly náznaky, jo, že tam dojde k nějakému třeba poškození toho horního patra, ale nikdo netušil, že dojde k absolutnímu totálnímu kolapsu, že prostě se to sesune. To nemohou tušit nikdo. A zvláště to nemohli tušit ani ti útočníci, ti teroristi. Že to nebyl jejich primární cíl vlastně. Ne, oni chtěli vytvořit spektákl, jo, výbuch a tak a spoustu mrtvých. Oni dokonce nějak doufali, že to se jakoby zlomí a spadne někam, ale to, že spadnou 100% dolů ty věže, tak to netuším. Ty kolem jdoucí vůbec tam nebyl ani jako to nikoho by vůbec nenapadlo. Tam prostě to absolutní šok, když se stalo. Takže vy, když začal se ozývat Rámus, tak byste se otočila, viděla jste to, ale do té doby vás to ani nenapadlo. Ne, vůbec, jako já jsem viděla právě jako lítat ty obrovský kusy toho debris, že jo. A prostě vůbec jsem jako, já jsem měla pocit, že jsem opravdu skutečně, jak se říká v katastrofickém filmu, tak to opravdu bylo. Já jsem měla pocit, že to je normální sci-fi, že prostě to není realita, co zažívám. No každopádně v 9 hodin 59 minut tak jižní věž Světového obchodního centra se zřítí. Je to 56 minut po nárazu a my tady máme video novináře, který vlastně stál velice blízko a taky to ukazuje, jak lidé to vlastně nečekali. Take two and one. This is as close as we can get to the base of the World Trade Center. You can see the firemen assembled here, the police officers, FBI agents, and you can see the two towers. A huge explosion now, raining debris on all of us. We better get out of the way! A lidé se utíkají tedy schovat. Základní otázka, nejjednodušší, asi o čem to hodně je. Proč nakonec tedy spadly věže z toho obchodního centra? Tak ta jižní věž, ač byla poškozená později, nějaký půl hodiny později než ta první, tak jelikož to letadlo naletělo v nižším bodě, to znamená ta váha té části té budovy tlačila více na ty poškozené sloupy v tom místě náletu toho letadla. Proto spadla jižní věž před tou severní. Přestože byla zasáhnutá až druhá. Tak a tam došlo k tomu, že ten střední, řekněme, tubus, jo, ta síť těch sloupů, kde byly ty výtahové šachty, schodiště a lobby, tak byl spojen s tím vnějším tubusem, což byla ta vlastně plášť. Nebyl to klasický plášť, kde máte curtain wall systém, jako skleněnou fasádu, tak aby lidi se mohli koukat hezky ven. Ten architekt Yamasaki měl za úkol postavit nejvyšší budovy světa. Ale problém u výškových budov je horizontální, laterální, se tomu říká, síly větru. Ta budova musí odolat tomu, že na ní fouká vítr a nemusí to být jakoby ani jo, třeba 100 km za hodinu, ale stačí jako menší vítr, ale ono to opravdu je znatelná síla. Takže ta budova musí být v tom momentu, na které se tlačí, v tahu pevná. A většina mrakotropů v té době měla les sloupů uvnitř, ale oni chtěli, aby tam byly open space jako systém, že si tam můžou udělat ty různé příčky, jak chtěli potom ty firmy. A proto, aby ta budova byla pevnější, tak museli vlastně vytlačit ty vertikální podpory, ty sloupy, co nejvíc od centra. Tak, aby, představte si, když jste rozkročený hodně ze široka, tak jste stabilnější, pevnější, než když máte nohy u sebe. Jo? Někdo vás může překotit. A, takže ty sloupy byly v tom vnějším plášti, to je vidět vlastně tady na tom jednom plánu.
A co je zajímavé, že architekt Yamasaki, ač designoval nejvyšší budovu světa, tak měl strach z výšek. A on to udělal tak, že vlastně to sklo, které bylo mezi těmi sloupy, tak bylo pouze, já nevím, kolik to bylo, asi 18 palců, že vlastně bylo užší než jeho ramena. Mm-hmm. Protože on věděl, že potom bude muset střídat pásku někdy později a jít do toho nejvyššího patra a bál se koukat se ven. Takže on to opravdu udělal, že to byly úzký okna a pak samozřejmě jste měli ten masivní sloup, který byl potom provázaný ještě horizontálně těma, tomu se říká girders, to byly takový pláty. A ta budova byla postavená jako stavebnice takovou triádou sloupů, které vždycky běžely tři patra a byly odskočený vždycky o jedno patro a tak se vlastně celá ta budova začala stavět. A ten vnější plášť a to vnitřní centrum, ten core, tak drželi jenom jednoduchý příhradový nosníky, na kterých byly košický plechy, to jsou takový ty vlnitý plechy, zalitý betonem a měl jste podlahu. A tady ty příhradový nosníky na každém konci drželi dva šrouby o velikosti 3/4 palce. Jo, to je nějakých 2 cm. A když vlastně začaly ty sloupy povolovat, tak se natahovaly ty přírodové nosníky a došlo ke smyku. Jo, shear force, tomu říká. A vlastně přesmykly ty šrouby, to patro vlastně spadlo na patro pod ním, které nebylo nadizajnované, aby vydrželo váhu, jo, nárazovou patra nad ním. Takže postupně docházelo k dominovému efektu a ty příhradové vazníky, které držely horizontálně vnitřní sloupy a vnější sloupy, najednou byly pryč a ty sloupy najednou neměly tu pravidelnou každý 4 metry podporu a začaly se vlastně vyosovat a odlamovat se. Jo? To bylo vidět vlastně při tom pádu, co Veronika popisovala, jo, ty kusy těch trosek. To byl ten vnější pláž, který vlastně tady můžeme se potom podívat na nějaké moje fotky. Jo, se to zabořilo jak nějaký prostě shards, jo, střepy do těch okolních budov. Jo, takže tady vidíte ten vnější plášť. Ty úzký okna. Takhle, jo, ty úzký okna a vlastně ta stavebnice. Vždycky to byly tři sloupy. Tady vlastně vidíte tu triádu těch sloupů, jo. Pak to bylo odskočený o patro. Tak vlastně jak banána, nebo prostě ta šlupka banána se rozevřela a ten vnitřek, tak to tlačil k zemi. Proto taky bylo tak strašně smutný tam vlastně chodit, že jo, potom, protože to se trvalo velice dlouho, než ještě vlastně, já si pamatuju, že ještě půl roku, když jsem se tam byla podívat, tak to bylo pořád jakoby ve strašlivém stavu, to trvalo hrozně dlouho a proto je tak strašně fajn ten vynález vlastně těch dvou bazénů v těch půdorysech, že najednou to dostalo úplně jako jiný, strašně takový svobodomyslný, jako hrozně radostný pocit. No, že vlastně jako ta neustále proudící voda, to, že tam můžou jako děti si hrát kolem a že tam není možná úplně přehnaná jako potřeba ticha a klidu, byť samozřejmě ta pěta tam je, tak to myslím, že jako že bylo vymyšlený strašně pěkně. No. Když mluvíš o tom memorial, o tom památníku, já jsem udělal, když byla vyhlášená soutěž, tak jsem udělal vlastní návrh a tam jsem navrhoval, aby vlastně se nestavilo nic, ale tam, kde byly věže, tak aby se ponechaly ty půdorysy v té nejnižším patře a chtěl jsem navrátit Manhattanu původní coastline, jakoby pobřeží. A zbytek té, tomu se říkalo bathtub, té vany, tak jsem chtěl naplnit vodou, která byla provázaná rourou s řekou Hudson. A takže ta budova, řeka Hudson není vlastně řeka, to je moře. A je tam ebb and tide, příliv a odliv, takže ty stěny těch vlastně jakoby tady těch dvou jak se řekne, těch půdorysů, tak byly pravidelně omývány tím pravidelným přílivem a odlivem a tam měly být vytesané jména těch lidí, kteří zemřeli. A lidi by vlastně přišli odsud a dole podzemním jakoby vchodem by přišli dolů dovnitř do toho nejnižšího patra. To byl můj design. Poslal jsem to tam. Ale jak já jsem měl ty deprese, jak jsem prostě to řešil, tak jsem neudělal tu poslední věc, že jsem to neodkliknul a neodeslal. Jo, ale je zajímavý, že nějak jsem byl napojený teda na toho izraelského architekta. To jo, to určitě. Protože, no, jste měli vlastně velice podobný nápad. No.
Jako tohle je zdokumentovaný. Mohl no. to vyhrát. No. Ne, tak oni to chtěli zastavit, takže tady, tady ta arkáda, jo, arkádie by tam asi neobstála. No, ale podobný design. No, ale je vlastně na tom současném muzeu, nebo na, v tom Ground Zero, vlastně říká se tomu dneska pořád Ground Zero, už to není Ground Zero. Už se tomu neříká Ground Zero. WTC nevšistý. Memorial. Ano. Je to památník. Takže památník 11. září. Tak je vlastně, když tam člověk přijde, když jsem se tam byl podívat, tak je to skutečně impozantní, že jo? Protože vidíte tu přesně ten půdorys, ale, a to se mi na tom nápadu líbí, že to tam vlastně taky zdůraznili, je to stavební jádro, to core, o kterém vy vyprávíte, že jo? Že uprostřed, vlastně kromě toho půdorysu, tak uprostřed je ještě ta díra, do které se valí ta voda. A člověk vidí a může si zažít na vlastní kůži velikost té budovy a i velikost toho core. To, jak vyprávíte o tom, jak to tady bylo postavené, je to vlastně zajímavá budova, mi přijde, nebo nevím, jestli jsou podobné no, strašně zajímavá budov, budova, jako, jestli existuje někde, kde se teda takhle s tím popasovali. No ale na druhou stranu, ta budova teda není moc, jak si, zeptám se takhle, bylo to postavené špatně a proto to neodolalo tomu útoku? Já jsem mluvil s Leslie Robertson, to byl inženýr, který s Minoru Yamasakim ty věže navrhoval pod statické stránce. On říkal, v roce 65 až 7, nějak, když se to začalo designovat, tak největší letadlo bylo Boeing 727, který měl nějakou hmotnost a on počítal s tímto letadlem plus krát nějaká rychlost 500 km za hodinu, což se rovná nějaké kinetické síle. A on říkal, já jsem to navrhnul tak, aby všechny ty spoje v těch sloupech a vlastně i s těmi základy ustály náraz letadla 727, jo, v jakékoliv části, v té nejvyšší, což se stalo. Ty budovy vlastně jenom se trošku zatřásly, ale stály dál. Kdyby tam nebylo to palivo v těch křídlech, tak by dodnes stály. Jo. Opravilo by se to a přežili by, takže byli v podstatě dobře navržený. Ale on říkal, já nepočítal s palivem. Mně nenapadlo, že prostě někdo poletí jo, z letiště na východním pobřeží a hned to napalí do věží. No jasně. To bylo jakoby... Že oni byli načerpaný ty letadla na let do LA. Jo? Tohle byl plán těch teroristů. Oni chtěli, aby to bylo co největší spektákl. Takže aby tam bylo co nejvíc toho paliva. Ale s tím ten inženýr nepočítal. Je to hypotetická otázka. Těžko mu to vyčítat, promiňte, těžko mu to vyčítat, myslím si. Jo. Ano. Hypotetická otázka, kdyby třeba to letadlo i s plným palivem narazilo do Empire State Building, tato budova by to zvládla? Bylo to konstrukcí těch... Asi by to zvládla líp. Zvládla by to líp. Protože by tam byl právě tenhle z těch sloupů a nebylo by to tam, že máte vlastně vnitřní tubus, pak nic dlouho a pak až ty ten vnější tubus těch sloupů. Jo. Mluvil jsem o tom s některými inženýry, oni říkali, že to by asi možná obstálo, klasický mrakodrap by možná obstál líp než ty věže. No. Že vlastně to byla... Jak v leteckých katastrofách vždycky říkají na konci, že to souhra několika ti událostí, které spolu nesouvisí, ale když se sečtou, tak ve výsledku udělají nějaký efekt a toto je evidentně jako jedna z nich. Ano. Sami spolužáků tam měla rodiče nebo příbuzný. Tohle je útok na Ameriku, my můžeme být další target. Jak to, že prezident už 5 minut po nárazu dostává falešné informace o tom, že to bylo dvoumotorové letadlo? A pak nastává ta skutečná apokalypsa. Absolutní panika. No a ten motor tam vlastně doskákal. Letecké palivo, které hořelo, tak začalo vlastně protékat výtahovýma šachtama. Kdyby měli tu informaci o ty 2 minuty dřív, tak by se zachránil. Nefunguje doprava, neteče voda, nejdou telefony. Budova číslo 7 stála tady. To už jsem samozřejmě viděla jako zblízka. Našel trosky z letadla, které naletělo do severní budovy. Věděli o tom plánovaném útoku. Musím se zeptat na jednu věc, konspirační teorie o 11. září. Vy se smějete, vy se tváříte vážně, co si o tom myslíte?